tento nelidský čas musíme na schůzky dneska. Strašné. We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again. Vyprodali jsme 10 000 lahviček a jsme v totálním presu, protože lidi po nás žádají další, ale my nemáme. My nemáme co prodávat. Já jsem nevěděl, že to teď o tom budu mluvit, takže jsem si dal sušenku do pusy. Takže to je katastrofa. Ahoj. Ahoj, pojďte dál. Kudy se zastřeme? Ahoj, stále. Jak to jde? Jinak? To je to, když jsme čekali na ty první dny, co tam takové zkrátky nějaké příběhy, že ve středu, kdy byla ještě zavřeno oficiálně, nemohli být otevřeno, tak lidi klepali na pobočku, že chcou hodbí omáčku. Tak jak vaříte další várku? No, ty nesíháme, no. Máme prodáno a... No, teď je největší tlak samozřejmě na mě, protože napřed byl tlak na Čeňka. Čeňku, ty to nezvládne, než prodat 10 000 lahviček, takže já jsem byl v pohodě. Ovšem, Čeňkovi se to prodalo za 16 dní. Za 16 dní prostě zmizely lahvičky. A teď je tlak na mě, proč jsem byl takový zpátečnický a neudělali jsme těch lahviček rovnou 50 000. Takže stíháte tu výrobu teda, jo? Můžeme se to spolehnout. Martin je přes výrobu, já jsem přes marketing. Takhle, už je to špatné, nemáme vůbec nic, všechno je vyprodané. Nejmi to jasné. Jo, a už máme jako spoustu zájemců, co by chtěli. A... Tak když jste prodali těch hot BPs už, jako máte to spočítané, nebo? No, máme to dva dny puštěné, takže ještě nemáte, jako statistiky nemáme. Já jsem zrovna včera, jsem si říkal, že to ochutnám, jako jak je to na tlepice, jsem si od nich objednal s tou omáčkou. Ale objednával jsem si to i s křídelkama. A na těch příklech je to lepší, že? Já nevím, na Instagram by poslali asi, nevím, 15-20 jako fotek s tím vosíme jako a s tím jako kelínkem. To vím, že si asi někdo koupil zhruba tolik, ale... Takhle, jako Čeňek má dojem, že osobně celá Česká republika. Tak jako jak jsme říkali na začátku, co bude dál, jestli my čekáme na nějaké zpětné vazby od vás, jestli vám to bude chutnat nebo nebude chutnat. Když chceš úsměv medový, nebo jsi jen hladový, jsou tu věci takový, jako je hodbí. Dneska chci otestovat hodbí. Poděkuju moc za dovážku. No ale, co pak to tady máme pro pana Michala Kavalčíka? Ježišmarja, takový dáreček. Tak přátelé, právě mi dorazila lahvička, nebo dvě lahvičky. Co mi to tady přišlo? Jelikož jsem sledoval Čeňkovu show Hranec nebo Srané. Čeňk Stíblo vydal Brothers, tak dostal nápad na udělání prostě medovy pálivé omajdy. Jsem z toho totálně nadšená, protože kdo zná show na YouTube Miliony nebo Bankrot, tak mi určitě dá za pravdu, že to čekání bylo jako nekonečný. Já si to chci zkusit a koupit od prvního dílu, co jsem viděla. Takže jdeme na to. Už se fakt nemůžu dočkat. Vzali jsme radši více lahviček, jednu sníme a ostatní si necháme, protože čekám, že cena jedné lahvičky začne atakovat cenu jednoho bitcoinu. Subjektivní pocit je takový, že to jde dobře. Jo? Jako, jo. Jsem to možná, já jsem to nečekal, tak máme sásku interní dokonce. Jo. Píše Borec, je to neskutečná topka, teď mi přijela domů, bohužel navařené byly jen zapečené těstoviny. Nečekal jsem, že s nima to bude dobré, ale bože, asi to z každého jídla udělá to nejlepší na světě. Až bude doplněno, beru jich aspoň 20, kamarádi už chtějí taky. Omáčka dobrá, ale nic extra. Jo, med s octem nebo tam nějaký komentář. Ale to byl jeden z 20. Jinak lidi psali, že wow, dobrý, že to předčilo jejich očekávání. Tak to je dobrá. Je to fakt dobrý. Je to dobrý. Já jsem se bála, že mi to nebude chutnat, protože jsem na to měla přemrštěné očekávání. Jako to má skvělou chuť. Já palím milu, takže tady to je top. Jenom asi kvůli tomu dneska asi poruším dietu. Takže konečně přišli, Čeňku, moc děkuji a už jsem ochutnal. A je to výborný, vůbec mě to nezklamalo, takže díky. Já jsem se rozjebal toho, aby mě to jako, jak jsem se na to těšil, nezklamalo. Ale můžu říct, že mě to fakt potěšilo, že to je fakt dobrý, takže... A není to placená spolupráce. Ale fakt... Já cítím ještě... Po tom, co jsem to dojedla. Luxus.
A nejvíc jim to chutná, když si koupí zvlášť tu omáčku a dají si to podle své chuti, jo? Že to kombinují s různými pizzami. Jo? My to jako prodáváme s tou šunkovou a sýrem, což nám přišlo jako basic pizza, ale zároveň ta chuť té omáčky tam šla nejvíc jako vyniknout. Jsme si ještě řekli, že bychom normálně celé ugrilované maso v tom vyráchali a dali to do burgeru. Co by to udělalo, to musíme vyzkoušet. Můžete vyzkoušet? Tam se to jako zprofakovalo toho máčka, takže bychom si v podstatě mohli vzájemně pomoct, že my bychom vám to teda poslali, kdybyste si vymysleli nějaký produkt a... To máme nastavené nějakým stylem tak, že do 5 let chceme mít 100 funkčních budek. 95 až 97,6% s hrubým odhadem bych řekl. 65,3 nezaokrouhleně. Tak ty odezvy jsou fakt jako strašně moc pozitivní, což nás jako hrozně moc potěšilo. A teďka se rozhodujeme, co dál. A co dál teda, budeme pokračovat? Jasné. Jo, já bych do toho šel. No ale je dobré to, že prostě ti lidi, že jako to vyzkouší a chtějí další a navíc to ukážou kamarádům a to, takže ten virální efekt je možná i tam, ale to uvidíme až časem. Ale každopádně v nějaký moment v příštím roce se dostaneme do fáze, že už bychom začali fungovat jako slušná firma s nějakou normální reklamou. Jo? Ten produkt bude vždycky jenom? Vypadá to, v tuto chvíli vypadá, že budou maximálně dva. A že bude Hot B a Hot B Extra Hot. Když jsem se na to díval, tak bych i rozlišil komunikaci na Instagram, na Facebooku. Ta cílovka tam bude odlišná. Zatímco na Instagram si dokážu představit, že bude ta cílovka opravdu na pana Stýbla. Když to na Facebooku si dokážu představit tu cílovku na starší. To znamená opravdu cílit na kombinaci s jídlem, jo? To znamená, že na Facebooku jsem... Na Facebooku cílíme třeba na pana Navrátila. Je to tak. Na ty lidi těsně před úchodem. A tam si dokážu představit, když jsem se dělal ty stránky, tak víceméně řeším veškerou komunikaci skrze jídlo, kde to všude můžu použít. Zatímco na Instagramu dokážu vědět, že to bude cool, že to bude opravdu trendy, že to musí mít, protože to mají ostatní. Dík za ukázku. Co s tím? Můžeme sníst nebo? Jasné. Kluci, udělal jsem vám pizzu, pojďte si dát. Nevím, jestli jsem tak urvážný. Dívám, jestli poznáš, kterou jsem dělal já. Každá jiná. Já bych řekl, tohle je moje. Já si myslím tady ta, protože tam je toho víc. A proč je to třeba tady vyšší, protože jsi tam později otočil, nebo proč? Ten vysoký okraj udělal moc tam ten hrubý okraj, jo, jak jo, se to točilo. Jako jinými slovy, kdyby to tady měl na zkoušku, tak hned pryč, ne? To nemá ani cenu. To nemá. Tak já zkusím nějaké jiné pizzerce se úplně. Pizza a s tím jiná dimenze úplně. To máme v kanclu a my si to stříkali rovnou do pusy. Hej! My jsme si ze začátku vybrali doménu hot-b.eu. Ovšem jeden ze sledujících, takový šikovný markeťák, si zaregistroval doménu bez-hot-b.cz. Čímž jsme se dostali trošku do problému, protože po zadání Hot B dohromady tahle doména, tahle webová stránka vybíhala jako první, on si tam zapnul reklamy na chili, což nám do toho trošku házelo vidle, takže jsme toho člověka zkontaktovali, čekali jsme, že bude mít takové nějaké parazitující požadavky, protože ví, že ten projekt se rozvíjel, že jsme 10 000 lahviček prodali, ale musím říct, že ještě stále jsou mezi náma slušní lidé, my jsme udělali slušnou finanční nabídku plus 4 lahvičky Hot B. A tady ten člověk na nás tu doménu převedl, za což ještě jako moc děkujeme. A to znamená, v tuto chvíli máme už i doménu hotb.cz a pro všechny podnikatele, kteří rozjíždí projekt, opravdu zvažte si předem všechny věci a registrujte si domény, pokud možno bez pomlček. A jo, hodně typická reakce. Moc nemusím mít ani chili, koupil jsem čistě ze zvědavosti, abych tě podpořil. To, co se odehrálo v mé puse, se nedá popsat. Původně jsem chtěl darovat chánovi, ale nechám si jí, jo. A tady tímhle stylu, to je hodně lidí, co píšou, že třeba nemají rádi pálivé, no, tak je to právě, že je to úplně nadchlo. Že ten medin to stáhne, jo, a zároveň vlastně mají z toho požitek. Dřív si dali chili a to jim to všechno přebylo a nic jako se nevychodí. Takže jako odezvy jsou. A je jasné, že zkusíme proniknout ještě víc na Slovensko a budeme se připravovat v podstatě na zbytek Evropy, protože taková obecná reakce z vaší strany, když to jako úplně zjednodušíme, je ta, že to zkusíte, řeknete med, pálí. No a pak si to začnete dávat úplně na všechno. Žena má ráda hodně ostré věci, jo, já to tak jako úplně nevyhledávám, ale nevadí mi to. A nám to chutná oběma.
Jo, prostě, že to je jako na tom balancu nějakém, který jako fakt asi je dobrý. Jo, a mě to překvapilo teda. Já myslím, že tady to self-promo si můžeme natočit u nás potom. Protože prostě já tomu věřím a v tuto chvíli si myslím, že jako když vidím ty reakce těch lidí, tak to stojí za to a myslím, že ne špatně. Dobré, to nevadí. Jo, tak ne, takže opravdu to musíme pořešit. Jak on přesně říkal, jako jo, že první věc, co musíme pořešit, je, aby se měli co prodávat. Jako, jo, že jako, že co chceme řešit za marketing, když nemáme co prodávat. Máme maximum, jo, vyrábíme prostě, jo, ale tak co máme dělat? Jako, to prostě trvá, chce to nějaký svůj čas. No. Tak kdo na dobré věci si prostě jako musí počkat. Infuzování prostě trvá. No takže budeme pokračovat. A co nás jako čeká Anemine teď? No teď nás čeká hlavně udělat další várku a to nás jako čeká co nejdřív. Takže teď budeme pracovat na další várce, což už nějakým způsobem je rozjednáno a je naobjednáno. A po téhleté várce tam vymyslíme v příští rok něco úplně mega. Takže zatím to vypadá, že to úplně sranec není, ale jestli to bude ranec, ještě furt není jisté. Kluci z Mama's Burgeru teď z toho dalšího vaření by si taky rádi něco vzali, aby mohli vymyslet nějaký produkt pro jejich Mama's Burger Boudy. A takže jako poptávky máme, v tom problém není, teď začínáme řešit ale takové ty provozní věci, jako jsou domény, marketingy, provoz, do čeho zainvestovat, do čeho nezainvestovat. A pomalinku taky začínáme zpřádat plány, jak to pojmout pro případný rozvoj do dalších zemí. Dobrý, tak máme všechno, jedeme, dobrý, no, ať to chtějí všechno sestříhat. Dobrý. Jdeme se najít. A mně přijde, že teďka tam, co si dává ty odbíjo máčky, že trošku studí. Tak to nevím. Dneska je středa a den dalšího meetingu v IKISEKu. Zdravím všechny. Čau. Čau. Fight Club se připojil. Čau. Zdar, kluci. Dar. Čau. Omlouvám se, ty vole, ale dneska to bude z mý strany asi horší než lepší. To byl tu turnaj největší, co jsme měli letos a furt se něco děje. Tak já jsem vlastně ten scouting pitch má nějakých 9 slajdů. V podstatě jeho smyslem je vlastně obrazově podpořit to, co budeš těm lidem říkat. A myslím si, že klíčovým sdělením tohohle slajdu je to, co je napsané pod tím vpravo, že to je vlastně investice do lidského potenciálu, protože ten Ikigai není nic jiného, než vlastně potenciál lidský, do kterého my vlastně poprvé v historii umožňujeme investovat v té early stage fázi. Takže člověk v podstatě vybere od lidí, neboli tedy investorů naším prostřednictvím, řekněme, ten modelový 1 000 000 Kč za prodej těch podílů z budoucího zisku, začíná vlastně fungovat, z těch investorů se v tu chvíli stávají fanoušci a blízcí podporovatelé, to znamená z toho rácia se přesouváme i do těch jako emocí velkých a ten investovaný člověk vlastně buduje, jako, jak se říká v angličtině reaching for the stars, to znamená, že se stává ta hvězda z něj postupně, má vlastně ty svoje kanály kolem sebe, to je ten svůj vlastní ekosystém a z čistého výdělku potom vlastně během příštích 10 let platí těch 10%. To znamená, já protože to vím, tak tě dokážu sledovat, ale emočně si se mnou nepohnul o centimetr, když budu zlej. A myslím si, že tohle má být vlastně první jako dojem, má vždycky jenom jeden, že jo, to asi víme. A tohle má být prostě wow, jo. Že mi máš ukázat něco a máš mi vyprávět příběh, se kterým já se můžu stotožnit, že to jsem já, že to jsou moje noty, že to je jako můj obrázek, tam vidím celou dobu. A na konci vlastně té prezentace chci, už vím dávno, že to chci být. Mr. Beast, nebo včera večer tweetoval, Mr. Beast je jeden z nejlepších youtuberů na světě, jo, a ten přímo tady tohle, nápad na tuhle aplikaci jako tam dal a říká něco ve smyslu, proč neexistuje nějaká aplikace, kde by se dalo zainvestovat do lidí. Já vidím tolik potenciálních youtuberů a social media influencerů, do které bych chtěl prostě nakoupit jejich podíl za 10 až 100 000 dolarů.
a chtěl bych prostě se podívat na jejich budoucím úspěchu. Přesvědčit ty lidi okolo, možná ne ani tak toho člověka, ale to ty lidi okolo, že to není žádný vměšování do jeho tvorby, života, žádný riziko a žádný jako novej pán nebo něco podobného, jo? Protože na to jsou samozřejmě všichni ti lidi háklí. Zatímco Čeněk prostě by prodával 10% jakoby firmy někomu, kdo už by za těch 10% chtěl říkat trošku, co má dělat, jo? Nebo by to chtěl ovlivňovat. Mně se stalo to vlastně jakoby sami. Nám přišel někdo na OKTAGON a měli jsme na stole 250 milionů. A poslal jsem ho do prdela. Protože dneska pro ty mladé lidi, na které jako vlastně cítíme, tak pro ně je být hvězda nějakého toho e-gamingu na stejné úrovni, jako být hvězda prostě v reálném sportu, jo? Takže... Nebo někomu to prostě pomůže, někomu to tu kariéru urychlí, kdo to v sobě má. To je super jakový příklad, protože ten ITSG je vlastně jako superstar. Je to Československo, má talent. Technologický, přesně, urychlovač toho talentu. A ono ti to něco dá. A jestli ti to dá jako to nejvíc, anebo trošku míň, anebo si tím jenom projdeš a získáš zkušenost, to už je na tobě. Hitler byl hladěný malíř, ale prostě neměl tenkrát tu možnost. Víte, jak se dělá stream někdo? Vojta Havro, čau, 3, 5. 9 lidí, zdar, zdravím vás. No, ano. Mně se na tom nejvíc líbí to, že ty lidi jako dokážeme zapojit, jo? Že když se nám někdo ozve a chce jako pomoct, takže tu možnost dostane a že to jeho dílo jako bude vidět a že vlastně nám to jako plní tu... To, že nejenom jako vyslýcháme v dotaznicích, ale že necháváme i spolupracovat. Ano, že to vlastně lidi tvoří s náma, to je podle mě důležité jako docela. Tady dneska máme taky vlastně kameramana, který se mi ozval s tím, že by mi rád jako pomohl s tím, tak dneska tady prostě už je s náma a už to zase dostává jako rozměr jako té spolupráce pro všechny. Chudák z toho nikdy nic nebude mít, protože ho nikdy nikdo neuvidí, ale... Já potom natočím. I případ toho, že někdo má dluh nebo že má záznam v rejstříku, by neměl jako toho člověka a priori vyřadit z toho možnosti se tomu jako podílet. Jasně. Ještě nadějnej Usáma Bin Laden je pořád nadějnej.